Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Milane, vítám tě tu na nekonferenci. Ty už si tu po několikrát a dnes si mal možnost aj prednášať. A já by som teda rovno vlastně se tak nějak napojila na tu tvoju prednášku a ty si tam vlastně hovoril o produktové databázi. Je to taká téma určitě velká pro vyhledávač tovaru. Tak čo se děje u vás na tomto poli? Tak jo, taky tě vítám, ahoj. Tak vám chci ty produktové databáze, já jsem to dneska zmínil. Je to prostě pro zboží to priorita nejenom teď, ale to už je v rámci jako minulého roku. Dlouhodobě prostě se snažíme tu databázi mít pod kontrolou a vytvářet čím dál tím více nových produktů. Samozřejmě prostě je to hrozně jako těžké, protože těch produktů požadavků je denně mraky, od spoustu e-shopů. Samozřejmě spoustu těch požadavků není dobrých, to znamená má spoustu nějakých chyb, které vlastně na základě toho my odmítáme. A na druhou stranu si taky důležité uvědomit, jestli ty vůbec ty produkty jsou dobré vůbec a budou se hledat. To znamená, není to nějaký unikátní sortiment, ale celkově to jsou produkty, které v té době jsou trendy, žádný a tak dále. Proč to jakoby říkám, protože zase se nám setkáváme s tím, že dostáváme spoustu požadavků na založení produktu, příklad třeba teďkon je červen a dostáváme prostě na založení lyžařské boty. Jo? A v tuhle chvíli samozřejmě, že si házíme nějak s prioritama, i když tam máme nějaký sofistikovaný nástroj, tak samozřejmě je to těžké uspokojit každého klienta. Jo? Proto na druhou stranu se snažíme čím dál tím více ten párovací nástroj omezit, věnovat nějaký čas a technologie, nějaký ty automatizaci, to znamená těch informací, které máme od e-shopu, který nám generují ve feedu, aniž nemusí v párovací nástroji, tak nějakým stylem rozpoznáváme a automaticky z toho vlastně dostáváme k sobě do fronty, kde ručně potom ty všechny produkty vytváříme. Takže v rámci té produktové databáze ano, daří se nám vytvářet 50 000 produktů měsíčně ručně, což si myslím, že není malé číslo. A jsou to produkty, které víme, že jsou hledané a mají vůbec nějakou trendovost a zájem. Jo? Takže ty produkty, které vytvoříme, tak vlastně v tuhle chvíli hned generují nějaké objednávky a celkově jsou pro nás zajímavé. Co jsou nejčastější chyby, kterých se dopuštějí e-shopy albo agentury, když se snaží vlastně spárovat ten produkt, dostat ho někam? No. Tak jsou to jednoznačně asi tři nějaké nejdůležitější věci. Buď to jsou unikátní věci, to znamená, že to prodává jenom jeden e-shop, nikdo jiný to neprodává. Špatný nebo žádné popisky, to jsou jakoby druhé jakoby asi nejčastější asi jakoby chyba. A ta třetí v rámci třeba i párování, že nám to klienti párují úplně na jiné produkty, než to se jakoby myslí, či případně zakládají produkty i do jiných kategorií, než kam patří. Jo, takže asi takhle bych to shrnul. Je důležité, aby popisky produktů měly unikátné, aby to bylo vymyšlené, dajme tomu, přímo u nich, alebo to můžu brát i od dodavatele produktu? V tuhle chvíli pro nás je rozhodující, aby ten popisek měl nějakou štábní kulturu, podle kterých my produkty vytváříme. To znamená, nerozhodujeme o to, jestli ten popisek je unikátní, či případně převzatý od dodavatele. To nám nevadí, no musí splňovat nějaké naše kritéria, které vlastně chceme po popisku mít. A čo by si povedal, že si dáme tomu také tři nejdůležitější věci, které musí být splněné, aby se produkt správně spároval? Samozřejmě, pokud se bavíme o nějaké automatizaci, tak nejčastější název, aby co nejvíce odpovídal naší produktové databázi, to znamená našem produktu, který my máme, EAN. A pokud k tomu doplníte kategorii texty a parametry, tak to samozřejmě nám pomáhá a z dlouhodobého hlediska také. A ještě poslední věc, kvalitní obrázek. Učíme se teď párovat dle obrázku. Nejenom párovat dle obrázku, ale dle třeba obrázku rozpoznat i kategorii, tak aby jsme dokázali automaticky zakategorizovat samostatné nabídky, které nemají náš kategorii text. A to jsme ve fázi učení a zatím ty výsledky jsou velmi jako dobré. Jo. To znamená, odbourali bychom to, že nebudeme chtít po e-shopech, aby nám posílali kategorii text, protože to dokážeme udělat automatizovaně na základě rozpoznání obrázku. A ty si vravil, že teda máte aj tým, který se zaoberá tým párovaním a produktivými ano, kartami. Přesně tak. Tak jejich úloha je aká, alebo oni teda ručně párují ty produkty, keď nastane čo? Tak těch, když to vezmu jako na tu jejich pracovní agendu, tam no, je to samozřejmě různorodý. Buď vytváříme produkty, to znamená z nějaké fronty, které nám chodí, na základě nabídek od e-shopů, nebo vlastně pracujeme na párovací nástroji, kde vlastně schvalujeme či zamítáme požadavky z párovací nástroje. Další tým, ten vlastně rozvíjí databázy v rámci kategorizace, rozvíjí databázy v rámci i parametrů, které samozřejmě prostě rostou, přidávají se v rámci nových jako technologií. Další tým, který vlastně jako vůbec má na starosti, tak reviduje stávající produkty, dívá se, kde jsme vůbec některé kategorie, třeba jsme se na to ještě nepodívali, nebo ty produkty jsou dlouhodobé a zastaralé. Další tým se vlastně dívá i
na tu část vendorskou, zakládání nových značek, mít pod kontrolou všechny značky a tak dále. To znamená, těch agent je tam samozřejmě mnohem více. Ale primárně se věnujeme hlavně vytváření nových produktů. Mm-hmm. Vlastně produktový detail dostane teraz také dvě výrazné novinky, a to je doprava a výdejné místa. Tak kedy se na to můžu těšit? My jsme to odkomunikovali, myslím si, nějak měsíc a něco, že vlastně chystáme ceny s dopravou a výdejní místa, kde jsme vlastně e-shopům oznámili, je dobré už si dávat do XML feedu nové tagy s informací, kolik bude stát cena s dopravou a jaký výdejní místa my budeme na zboží zobrazovat. Dneska jsem vlastně na vaší konferenci exkluzivně vlastně poprvé ukázal, jak to může vypadat. A vlastně ta výrazná změna je taková, že jsme se snažili to hodně zjednodušit. Na první dobrou k té nabídce říct, kolik stojí jednotlivá cena z dopravy u jednotlivých typů a zároveň ukázat, pokud si chci nějaký ten produkt vyzvednout, či případně se proto někam dojít, tak hezky interaktivně na mapě se podívám, kde to mám nejblíž a kde se to můžu vyzvednout. Zmínil jsem dneska, že určitě budeme upřednostňovat výdejní místa kamenných prodejen nebo respektive e-shopů, což nám zešlo z nějakého zpětní vazby, kde jsme se ptali e-shopů, že to je pro ně jakoby prioritnější, než upřednostňovat nějaký jiné. Promiň, ty jsi mě zeptala vlastně na tu otázku, já jsem ti neodpověděl. Kedy? Chystáme to na konci tohohle měsíce. Teď jsme ve fázi, i dneska jsem už i ukazoval ty screeny, tak máme už je na testu, to znamená, není to nějaký jako vizuál, to jsou jako reální věci, které už se na testu můžeme proklikat. A zatím, když jsem se o tom bavil v úterý, vlastně včera, s klukama na vývoji, tak očekávám, že bychom to do dvou týdnů mohli mít nějaký produkci a na konci měsíce to vydat ven. To je nějaký ideální scénář. Zatím k tomu takhle směřujeme. Ty si spomínal aj vlastně, že budete mať certifikované alebo overené agentury. Ako toto bude prebiehať? Tak. My jsme na začátku roku na seznam agenturním kongresu oznámili freelancerům i menším agenturám, i středním agenturám informace o tom, že v rámci seznamu chceme jít cestou nějaké ověřenosti, nejenom na zboží, ale na firmách i fastclicku. A dneska vlastně jsem ukazoval, jak by to mohlo vypadat, to znamená nějaký badge a celkově jaký to pozadí, který zatím je. Pro nás v tuhle chvíli, my to chceme mít hodně rozdělení mezi certifikovanou agenturou a nějakou ověřenou agenturou. Certifikovaná agentura v tuhle chvíli zatím pozadíme, protože pro nás je důležitější radši pracovat s těma aktivnějšíma, menšíma freelancerama, protože když jsme se dívali, tak těch je víc v rámci zbožáku oproti třeba PPCčku, Sklicku, tak těch agentur, které se na to fakt specializují, je více, ale těch menších, kterých fakt jako se starý o ty zbožáky, je mnohem více, proto v tuhle chvíli prioritně jdeme cestou ověřená agentura. Ověřená agentura na konci tohle měsíce, to znamená na konci června, budeme mít hotovou microsite, která hezky vysvětluje, co jednotlivá agentura musí splňovat a rádi bychom tam už měli i nějaký, který od nás zastanou certifikaci. Teď na seznam pro agentury.cz už je možné projít nějakou registrací, kdy si jako řeknete, chci být ověřená agentura za zboží nebo za Sklik nebo za oboje dvoje. Je tam nějaký rozcestník, v tuhle chvíli to pozadí je, že už nám to přijde, my se vlastně na to konkrétní agenturu napojíme, máme na to taky zvlášť dedikovaný tým a ten musíme vlastně řešit ty podmínky, co a jak. Tak to zní, že to bude asi celkem využívané, si myslím. Určitě. Je to z toho důvodu, my jsme byli hodně takový, nechci říct, jakoby uzavření nebyli, snažili jsme se prostě ty věci komunikovat dobře, s agenturama jsme se scházeli, jako to si myslím, že máme nastavený dobře, ale dlouhodobě víme, že i samotné agentury za to něco jakoby chtějí, nějaký ten pocit toho odlišení a na druhou stranu my zase potřebujeme mít s nimi nastavenou fakt jako pravidelnou, jo. A což si myslím, že ta certifikace, respektive ta certifikace, to ověření tomu moc pomůže, jo, protože víme, že každý měsíc se třeba setkáme a tak dále, prostě je to nějaký závazek, který pro obě dvě strany bude určitě dobrý, plus i nějaká exkluzivita předání informací. Jasné. Na to by som navězala i tím, že si vzpomínal, že různé e-shopové řešení, vlastně, že tam plánujete tiež nějaký takýto projekt. Ano. Tak pověš nám o tom víc. Ano. Jich je spousta, s čím na tím více e-shopů, prostě ty e-shopové řešení využívá, prostě za pár minut si to naklikáte a ten e-shop máte vlastně hotovej, se dá říct. A čím dál tím více my radši potřebujeme mít kvalitní e-shopové řešení, který prostě splňuje veškeré věci, které my chceme, plus i těch novinek, třeba ceny z dopravu a tak dále, tak potřebujeme od nich, aby to měli implementovaný rychle, a či případně dokázali to dostat mezi klienty. A na druhou stranu jsme zjistili, že když se bavíme s klientama, jo, my máme třeba nějaký ten
na prostě nějaký ten blek, nechci blek, ten e-shopový řešení. A vlastně nevíme, kde to najdeme, tak jsme vlastně na základě to připravili spoustu návodů, naší nápovědě už přehledu e-shopových řešení, jestli jsou ke stažení a poměrně to pomáhá. Co si budeme od té certifikace, tak když jsme se třeba bavili s tím ShopTetem, tak on nám sem prostě řekl, my potřebujeme dělat nějaké workshopy pro svoje i interní lidi, kteří vlastně se baví s klientama i v rámci jakoby obchodu. Zároveň chtějí vlastně předávat nějaký know-how, jak oni to dělají, tak aby když se bavíme my s klientama, jsme měli o tom nějakou základní knowledge. Takže je to nějaká vzájemná, nějaké vzájemné předávání informací. A zase to samozřejmě koresponduje s tím, že za to vlastně od nás dostanou nějakou certifikaci. Já ty certifikace mám rád z toho důvodu, že je to nějaký nepsaný závazek. Jo? Závazek k tomu, že máme spolu prostě nějaký hezký partnerský vztah, který vlastně má nějaké podmínky a my ho dodržujeme. Jo? Není v tom žádné nějaké finanční podmínky, že chceme, aby nám klient za to platil, to nikoliv, ale pokud se takhle dohodneme, tak očekáváme, že prostě z jeho strany, z naší strany splníme naše závazky. Určitě. Ja sa pochválim, pretože Mergado síce nie je e-shopové riešenie, ale my už vlastne tiež s vami komunikujeme a tiež budeme mať napovedy vo forme videí, takže už sa na nich pracuje, takže sa všetci môžu tešiť. A teda pôjdem na poslednú otázku a to je vlastne, hovoril si o našepkávači, že vlastne vytvárate nejakú verziu, tak čo nám o nej povieš? My už jednu lehkou verzi máme spuštěnou, pustili jsme ji, nevím přesně, kde to bylo, ale pro nás bylo důležité zase dostat čím dál tím více lidí do produktového retailu, či případně do kategorie. Dlouhodobě prostě lidi se nám třeba ztráceli nebo zadávali fakt jako špatný dotazy. Tímhle našim támačům jsme se hodně pomohli, nám o nějaký asi 18% narostlo do produktových detailů a celkově je to pozitivně kvitovaný a prostě ten našeptávač ulehčuje tu práci. Dlouhodobě prostě ty produkty mají těžký, dlouhý názvy a když tam ještě napovíte nějakou tu novinkou, tak je to ideální scénář. Mm-hmm. Super. Tak já ti děkujem za tvůj čas a ještě si užijeme spolu nekonferenciu. Dobře, tak děkuju. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.